musíme začít, protože je 7:30 a my jsme kysákům slíbili, že za každé zatroubení si sundáte jednu věc ze svého oblečení. 3, 2, 1. Yes man. Já jsem slyšela zatroubení. Sundala. Sundal jsem. Další, sundávám. Jo, čepici dolů. Dobrá. Další. To jsou dvě auta. Další dvě. Tři. Pomalte to, ty brďory, co budeme nahatý za chvilku. Já ti pomůžu. Nechte nás se aspoň svlékat postupně. Já sundávám. Ráda. O ty, chyba. Nekoukej, kolik tam toho mám, to je překvapení. Ajajaj, hele, a pro zadek. Hele, sundávám podprsenku. Chceš to vidět? Ježišmarja. Tak jo, a dnes bude poprvé, co se svléknu nad dálnicí D1. Hele, ještě tady lidi troubějí. Jednu věc pro vás udělám. Co děláš? Tak dobrá. Jedna, Romane, kalhotky jdou dolů. A... Vyšacku. Tam je. A je to za náma. Uhu. Ale my už na tebe, Romane, máme nachystanou odvetu. Těš se. Ty půjdeš. Yes, man. Yes, man.